Toto setkání, jehož premiéra proběhla v listopadu loňského roku, bylo opět zdařilou akcí. Bývalí i stále aktivní muzikanti z Neratovic a okolí si rádi přišli znovu posedět a samozřejmě hlavně zahrát. Náš pořad, který začíná dnes ve 20 hodin, vám nabídne pohled na minulé setkání a vy, co máte rádi muziku, byste si jej rozhodně neměli nechat ujít. Pojďme se teď podívat. Mám to všude, kde končí, ale to je pátek 5. listopadu a my se nacházíme v prostorách Lobkovického sklípku. Dnes večer se zde uskuteční akce svého druhu, ojedinělá takzvaná Jam Session. Sešli se zde všichni ti, kteří ať už v minulosti nebo v současnosti měli či mají co dočinění s muzicírováním v Neratovicích a širokém okolí. Ředitel dnešního večera. Sám jsem se zvolil před chvílí, tak mi zatleskejte. Muzikantů přišlo málo, nepřinesli si vercejk, dostanou pohlavek všichni. Hlavně ty dechaři, to tady chybí teda. Jinak plus zahrajou asi tři kusy, pak je rozpustíme. No a můžete nastoupit všichni. To je účelem dnešního večera. Ne najednou. Aby jsme se pobavili na úkor někoho jiného. Na prostý pohodě. Souhlasíte? Jo. Tak si dáme ještě několik piv, pak si to tady vyřešíme. Jo? Dobře. Vítám všechny dámy. Ty musím přivítat zvlášť. Napsali jsme na pozvánky manželky, milenky, všechny jsou tady. A kdo si nepřived, má smůlu. Vítám muzikanty, aktivní i ty neaktivní. Ty neaktivní se tady doufám dneska večer projevějí, protože to je taky účelem. No, vítám hosty z cizích krajů. My jsme napsali na pozvánku z Mělníka. A máme tady hosta ze Štětí třeba, že? A tam jsme taky jezdili hrát. Nebudeme ho jmenovat, on už taky moc nehraje. No, chybí tady spousta lidí, který jsme pozvali. Je to nemrzí, vás taky asi ne, že jo? To není důvod. Nebudu dlouho mluvit. Bude se hrát, bude se pít. No a když nám to vydrží do rána, může pokračovat třeba až do neděle. Jo? Příjemnou zábavu, ahoj. Be
Vaška Vorasického a Vráťu Šimu. Vráťu, jaký je hlavní záměr této akce? No, věc se má poměrně jako jednoduše. Tady jde o to, aby se muzikanti sešli, aby se dobře pobavili, aby si udělali dobrou náladu a navzájem si zahráli. Tady sformovali tady něco, prostě předvedli, co se za svůj život naučili. No. Díky. Vašku, k nám se doslechlo, že chystáte pro zdejší účastníky tohoto setkání jakési překvapení. Mohl byste nám a divákům Neratovické kabelové televize prozradit, o jaké jde? Tak překvapení to mělo být takové, že se muzikanti měli rozdělit do jednotlivých vlastně nástrojových skupin a pak se měli vlastně losovat sestavy muzikantů, kteří spolu třeba ani vlastně nehráli. A měli by vytvořit, že svými schopnostmi vlastně vytvořit třeba bluzovou dvanáctku, boogie nebo prostě nějaké rock and roll, jenomže to vypadá, že se muzikanti začínají scházet, ale nedostají si nástroje, takže nevím, jak tohle překvapení vůbec jako dopadne. No. Takže se necháme překvapit. Vrátil, na tobě dám poslední otázku. Myslíš si, že se jedná o jakýsi začátek nějaký nový neratovický hudební tradice? No, podívej se, byl to asi jako jenom takový momentální nápad a pokud se to stane tradicí, tak to bude tradice, protože my na to s Vaškem máme čas a my to klidně uděláme, jako ty muzikanty zase pozveme, pozveme vás a bude pohoda. Kluci, já vám díky. Další, kdo to zkusí lepší. Yeah.
že piju každý den. Je to stará scéna. Ani my jsme nevěděli s Vráťou, co bude a co nebude. Vozíme to, abych tak řekl, za pochodu. Přátelé, právě jsme se dohodli tady s kolegou, že dáme něco z jiného soudku, a sice Když jsem byl chlapec malej. Teď jsem zvědav, jak přejdeme.
Když jsem byl chlapec malej, tak metr nad zemí, scházeli se farmáři tam u nás v té zemi. A mezi nima můj táta u piva se dával, a tu svoji z nejmilejší hrál a hraj. Žádali bývalého muzikanta pana Libora Králíčka. Libore, chtěl jsem se zeptat, co ti vlastně v životě muzika dala a co naopak vzala? Muzika mě vždycky dala kus hezkého života. Člověk svoje mládí upoutal hlavně na hudbu, neměl takové myšlenky někde se pachtit nebo prostě flákat se. Prostě hudba byla pro nás, každá koruna se strkala do strun a do všeho možného. Hráli jsme na rádio a takovéhle věci v těch začátcích. Že jo. A prostě bylo to kus hezkýho života. Co by si řekl na to pořekadlo známý, co Čech, to muzikant v dnešní době? Nejsem o tom tak přesvědčený, že by to byla pravda až taková, protože v dnešní době se hudba hlavně neprovozuje, ale vlastně vnímá pasivně. Jo, je málo muzikantů, aspoň je nevídám, taky na to moc času nemám, abych viděl děcka s houslema, s kytarama nebo s harmonikama, aby chodili někam do Lidovky se učit tu muziku. Prostě si myslím, že chybí i to základní vzdělání na školách a tom. Prostě je to hlavně pasivní. Závěrem ještě jednu otázku, Libore. Co by si chtěl prostřednictvím naší neratovické kabelové televize zkázat těm mladým, začínajícím hudebníkům? Mít chuť tu muziku dělat, vydržet, schánět sponzory, peníze, které jsou v tomhletom žádnou hudebním rokovým, že je velmi důležitý, protože jsou to náklady nepředstavitelné, aby ta kapela zněla, tak jsou to tisíce platů, jo, rodičů, když to přeháním, jo, a prostě vydržet, mít chuť a to je asi všechno, těžko se nějak prezentuje, prostě říkám, ten apetit do toho, jo. Díky moc, hezkou zábavu. My jsme se vydali, jak jste viděli, my už toho víc nemáme. To byl jenom experiment. Ale já si myslím, když už jsme se tak hezky sešli. Oni mají bicí solo. Jo, oni mají něco solo, jo. Ano, to utlumený bicí, to je to solo. Tak. Ne, přátelé, chtěl jsem říct, když už jsme se tady tak sešli, Agentura Plus, to jsem já, bývalej, a tady Vráťa. Když už jsme se tak sešli, tak na sebe nebudeme koukat. Vráť hezky, no. Ty taky, Jirko, děkuji. Pojďte si někdo něco zahrát, tamhle, ano, tamhle kolegové ze štětí, Bédo, strč tam do nich, ať si přijdou zahrát něco jiného. Jeden. Bye.
Ahoj Jimmy. Ahoj Temi. A co ty krásky? Vlastně samou lupnu měla a na nic víc nemyslela a na nic víc nemyslela. Nutno ještě podotknout i mě, že si vlasy kulmou kroutí. A nesuší si vlasy fénem, nýbrž jen tak nad plamenem, nýbrž jen tak nad plamenem. Která zavětíš
nevěkný šelestů. Mě se nenadání včera přeběhla přes cestu. Věřte mi nebo ne, věřte mi nebo ne, přeběhla přes cestu. Já jsem jen plný snílem a probuzenej zváč a za slavičí trilek bych prodal i svůj pláč. A vy jste kočka, která hledí mě do očí. Jste kočka, která hledá, kdo si ji ochočí. Jestli se slečno nepletu, my musíme se znát. Věřte mi nebo ne, věřte mi nebo ne, my musíme se znát. Jsem vinář, jsem korzetu a lásky advokát. Věřte mi nebo ne, věřte mi nebo ne, a lásky advokát. Motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější svět a jenom pro něj hodlá žít. Snad řekl jsem, nechtěl jsem žít. Už se znám, bude to dím, že dobře vím, že jsi ta pravá, že se mi hlava točí, za to můžeš říct snad. A s tuškou na obočí chtěl bych zkusit veršet sám. To všechno bude jenom tím, co dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát, že láska nedá, nedá. Četla si někde asi, co to znamená, zejména, zejména, lásky slova plamená, zapůsobí, takže co by růže červená, svým na mě cestou z kina, že si jednou všechno vynahradím, jo, vynahradím. Teď však mluví o počasí, zatím stojí tajně vlasy hladím, jo, vlasy hladím. Stojí tu tichá a zmatená, bez falše a bez jména, ze všech nejvíc se mýví, že je červená, o, že je červená, o, že je tak červená. My zahrajeme oblíbenou bláznovou zpověď, kterou hrajeme za velkou už asi 25 let.
No 25 let to nebude, ale už je to hodně dlouho. Ovšem já bych měl zpívat, protože já běžně na to mám zbrojní pás, tak... Honza je jenom nepřítomně špatně skromnej, abych tak řekl, protože jinak samozřejmě celých těch 20 let tam přibrukuje. Takže... Dnešní večer se nám chýlí ke konci a já bych se chtěl zeptat tady Honzi Štrunce. Honziku, jaký máš názor na takovéhle setkání? Mělo by být, nemělo by být? Mělo by být, je to fajn, takhle se sejdou muzikanti. Hodně, takže na příští Jam Session přijdeš, doufám, zas. Samozřejmě. Díky moc. Máš, mám, bečko dám.
že jsem tady sám, když tebe mám rád, když tebe tu mám, máš málo bečko, dám mi spát, ty můžeš řád. Tebe mám rád, když tebe tu mám, máš málo, proč to dám.